Já jsem si třeba užil, to je taková moje slavná historka, kdy nám přišel do studia Olda Kaiser někdy v začátcích úplně ještě s Luzkou Výbornou a přišel, sednul si, mlčel. Přestože jsme do něj prali otázky připravené. No a co s tím, že je to strašný? No, co s tím, no, zkoušeli jsme ho, takhle, to nebylo, že by nějak byl ve špatném rozmaru, nebo že by mu bylo špatně, prostě si nás mladý vychutnal, po dvou minutách normálně se rozpovídal, jako jeho styl, že jo, no, ale tak nám studený pod pozádech, to je pravda, no, a ještě vytáhl takhle ze saka ramínko, prostě Olda Kaiser.